Grupa skupina ABBA má ve svém rodném Švédsku úspěch asi jako břečák u nás. Zeptáme se jednoho z nich. Tak čím to je, že jste tak slavný, co? Zpíváme totiž jenom o lásce. Ty Hugo, tak to jsme zvědaví. Jo, a ještě chci dodat, že tenhle ten song je věnovaný všem maminkám. Takže ABBA a song. Mama nie. S mojí matkou jsem já na oběd šel. Já jsem si dal čočku, ona hrášek. A potom to zní tak pomalu, pomalinku, ale hlasitě vylezlo. Byl to pšou. Byl hrozně velikej. Byl to pšou. Byl hrozně smradlavej. Oh, oh. Mama hníje, ty mogo, to je puch. Hrášek, je to dobře cejtit. Mama hníje, je to fakt velkej smrad. Jo, jo, smrdí celá místnost. Chudáci lidi, padaj na huby. Ten pšouk, ten na všechny odrovnal. Mama hnila, ty mogo, to byl puch. Takhle prdí maminka.